Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude zábavný, holčičí, protože tady mám jeden druhý balík ze Zary. Nevím, jestli jste to zaregistrovali nebo ne, ale teď měla Zara takovou tu akci, kdy jsou až 70% slevy, jak si to musíte naházet do košíku třeba už x dní před a potom oni to spustějí a hned se musíte okamžitě přihlásit. Ono to padá, nejde, protože se na to přihlašují jako tisíce lidí, ne-li víc, a koupíte, ukořistíte a já tady mám dost kousku. Teď jsem koukala, kolik jich vůbec je, jich 14, prosím vás. To je moje největší objednávka, největší nákupy za život ever. Takže se na to jdeme vrhnout, jak vidíte, já to mám nerozbalený, takže se na to podíváme spolu a jestli uděláme teda first impressions, a ne první dojmy. Já miluju, jak je to velký ten balík, tam je tolik věcí. Tanička si potřebovala udělat radost, že? Takže první, co tahám, prvního králíka z klobouku. Šatičky, ano, ano, počkejte, jak mají být, takhle mají být. Takhle toho moc neuvidíte, ale už tady vidíte prostřih, jak vypadají na mě. Já jsem je chtěla, že to budou i takový jako koktejlky, ale není to moc jako pevný, prostě pořád to bude nositelný tady v létě v Česku, kdy jsou strašný hice a když je to úplně jako pevný materiál, ty šaty, tak se jako potíte, je to vidět, takže jsem chtěla něco takového jako i pohodlného, že se do toho budete moc najíst, ale zároveň ty šaty úplně jako nepůsobí, že by vás jako nepustili, že byste se v tom trápili, prostě, že mají vůli. No, uvidíme, jak budou vypadat na mě. Prostě hezký černý mini šaty, které jsou ale něčím obzvláštněný. To se mi líbí. Bude to teda dneska hodně šatový, to se připravte. Tady tahám další a to jsou takovýhle pudrovky. Vypadají moc hezky, budou krásný k podpatkům, mě to vidím na nějakou krásnou letní večeři. Tahle ta barva ke mně jakožto k blondýnce. Podívejte, jak jsem světlovlasá. Si myslím, že to bude úplně krásný na nějakou koktejl party. No, úplně to vidím, až půjdeme s holkama ven. Takže tyhle ty krásný růžovoučky, moc se na ně těším. A prosím vás, odkazy nebo čísla ke všem kouskům vám dám pod video, ale jestli už to nebude, tak mě to moc mrzí, ale fakt na to oblečení se takhle dělají nálety. Takže pokud to nebude, tak ani nebudu překvapená, protože to jsou fakt vždycky boje. O, tahám něco modrého a to je tahlensta košile. Já jsem si k ní, totiž mám pocit, objednala kalhoty přes jeden Zara Bazar. Nejsem si jistá, kdyby náhodou, kdyby mi něco nesedělo nebo tak, tak to můžu vrátit, že jo? Ale já si myslím, že tuhle košile si nechám, je to satén a já nevím, přes plavky k bílým kalhotům, džínům, bude krásná a zase ke mně jakožto k blondýnce, úplně to vidím s nějakou růžovoučkou, rtěnkou, krásný. Těším se na ní moc. Půjdem na večírek a já na sobě budu mít tyhle ty černý šaty s mašličkama, líp je uvidíte v prostřihu. Mně se strašně líbí tenhle typ šatů, takže jsem ráda, že jsem je ukořistila a ty věci byly, prosím vás, za krásný peníze. Jinak bych se takhle neutrhla ze řetězu, ale ty slevy, jak říkám, mají až 70%, většina je teda 50, nějakých 40 a když něco stojí v plný palbě 1000 korun a vy to koupíte za 400, za 500, to dělá mojí duši krásně. Další šaty modrý, to bude nádhera. Tyhle ty šaty už se nemůžu dočkat, až vynesou. Budeme s holkama za týden na večeři, tak si myslím, že mám z čeho vybírat. A k blondýnce? Halo, dobrý den, k mým očím, co mi tohle udělá za službu? Ty jsou teda bez ramínek, jsou zase takový jako podobný materiál, vlastně stejný, jako byly ty růžový. A už se moc těším, až si je zkusím, akorát se bojím ty košíčky, aby to nebylo malý. No uvidíme. A ty teda původně, tady koukám, stály, hele, ještě jsem si schválně vzala M-ka kvůli těm košíčkům. A teda, no, nevím, uvidíme. Původně stály 800, já se podívám, za kolik jsem je koupila já, podle mě maximálně za 500. Takže super. O, toto není pro Leniulku, to je pro Kalouška, vzala jsem mu takhle košily, akorát teda nevím, jestli mě s ní nepošle do háje, protože je taková jako dost teplá na léto. No nevím, uvidím. A takhle nějaký třeba letní večer, když by to neměl úplně na den. Ale vypadá moc hezky, tak až ji bude mít někde na sebe, jestli se mu bude líbit, tak vám ji ukážu. A zmíním, že je to ona, jinak kdyby se vám líbila pro vašeho chlapa,
partnera, tatínka, tak zase odkaz na ní najdete pod videem. O, toto poznávám. Takovýhle top. Na té kameře to vypadá ošklivě, vyblitě. Naživo je to krásně žluťoučký. Já se musím podívat, jak to patří. No to bude asi lepší, až uvidíte na mě, jak to patří. Takhle nějak asi. Na té kameře je to fakt ošklivý, to ani nebudu ukazovat. Jo, a to je teda bolíčko, takže zase k nějakým třeba bílým kraťasům. Taky tady jedny budu mít, si myslím, že to bude krása. Co je to? K bílým kraťasům. Ano, tak tady je zrovna máme bílý kraťasy. Uvidíme, jak mi sednou, jak budou vypadat. Vypadají tak jako hezky, romanticky, tím, jak tam mají takhle ten vzor, tak se mi to moc líbí. Něco takového jsem chtěla, takže na ty se těším. A hlavně bílý kraťasy na léto, to je podle mě must have. Vypadá to krásně, tak jako odlehčeně, že jo, na léto, plus velmi, velmi elegantně, obecně světlý barvy. Mi přijde, že pozvedávají outfit výš, takže jestli třeba nejste, já nevím, na tu žlutou, modrou, je to na vás moc, nějaký jako křiklavý barvy, zelenou, oranžovou, tak bych se vůbec nebála bílý, béžový, jo, klidně takhle zase nějaký vzor, vypadá to fakt hezky a přijde mi, že to vždycky ten outfit jako pozvedne. Hele, dneska mám zrovna něco podobného, šaty. A stačí jenom to, k tomu něco jednoduchého, nějaký jednoduchý jednobarevný tílko, tričko, košile a tím, jak to má ten vzor, tak je to takový jako zajímavější. Takže bych se takovýhle kousků vůbec nebála. Teď tady mám takový jednoduchý, romantický kousek a to je takovýhle topíček, tílečko. Mně přišel takovej roztomilej, dívčí, něžnej, tak doufám, že mi bude slušet, až toho vezmu na sebe, ale myslím si, že jo, vypadá hezky, taková jako holčička, no. A z tohoto balíčku poslední kousek a to jsou puntíkovaný šortky. To se mi hrozně líbí, teď jsem koukala, že se puntíky vracejí. Já mám top, mám šatičky, moc hezký šatičky a právě se mi líbily i ty kraťásky. K tomu bych si třeba vzala červený tílko, potřebuju červený tílko a máte to úplně super outfit. Na večer jenom mrtěnku, nějaký hezký podpatky a nemusíte se s něčím crcat, vymýšlet, prostě vezmete na sebe dva kousky v oblečení, přelíznete rty a máte super jako zajímavý look. Já mám teda ráda i jednoduchou módu, ale většinou jako se přikláním k tomu to něčím rozčísnout. Jo, dneska třeba takhle víc nalíčený rty k jednoduchým šatům, nebo tady mám takhle pásek se zlatou sponou, jo, mám ráda prostě aby to bylo něčím obzvláštněný, no. A takže se mi líbí přesně něco takového jako výraznějšího, ale zase to není nic jako jak u světských, rozumíte? Prostě puntíky frčej, takže jestli se toho nebojíte, tak bych určitě něco s puntíkama si pořídila. Tak jo, to byl balík číslo 1. A teď se teda vrhneme na pokračování mé objednávky v balíčku číslo 2. A vidím něco krásně růžového. Lenička se barev nebojí. A co to je? Kraťasy. Jsou to kraťasy takovýhle. Počkej, jak to patří. Tak, růžové kraťasy. Čekala jsem trošku jiný materiál. A nevím, jestli nejsou moc veliký. Vypadají velice. Takový jako hodně volný střih. Takový trošku hadr, ale uvidíme. Možná je to lana, já tomu říkám, že to je hadr. ne, není to lan. Takže uvidíme, jak budou vypadat. Takhle na první rozbalení úplně nadšená teda nejsem, ale uvidíme. Další kousek jsou šaty. U těch se mi taky nelíbí materiál. Vypadají trošku jako z nějakého Shein-u. Takže ty si myslím, že budu jako vracet, ale uvidíme, třeba budu překvapená. Další králík z klobouku a tento vypadá dobře, materiál je fajn, takový pevnější, že si myslím, že by to jako nemuselo prosvítat, protože není nic horšího, než když máme bílé šaty a prosvítá nám pod tím i tělové spodní prádlo, že? A co se mi líbí, tak je tady ten detail té kraječky, takhle vykukující nahoře, to se mi moc líbí, takže na ty se těším a i mají takhle vypasovanější pas, střihnutej, tak na ty se těším, myslím si, že by mohly dělat hezkou postavu. A máme tady poslední kousek, no, tak to nebylo zase tak jako dlouhý, ne? A to jsou takovýhle růžovoučký šatičky, ty se mi líbily hnedka na
první pohled, i ten střih, tady ten detail, barva, naživo jsou víc takový růžovoučký, takže na ty se těším a mají vlastně takhle hezky udělaný i ty záda, takové kdyby mašličku. No a to by pro dnešek bylo všechno. Já si říkám, jestli jsem to neprolítla nějak hrozně rychle, ale ono zase jako, co bych ke každému kousku asi tady vyprávěla, že jo? Viděli jste, jak mi kousky sedějí, já jsem to ještě neviděla, já se půjdu podívat teď, teď budu natáčet ty záběry, try on záběry, tak doufám, že se vám holo líbil, doufám, že mě se bude líbit taky a těším se, až ty kousky vynosím a uvidíte to ve videích na Instagramu, kdo mě nesledujete na Instagramu a máte mě tady málo, tak si tam klikněte odběr, protože tam vlastně funguju každý den na Insta, ať už na storíčkách nebo na postech, je to možná takový trošku víc osobnější, že člověk veme telefon, natočí se a jde. Ano, děkuji, kávovar vám chce asi taky něco sdělit. Takže se uvidíme příště tady ve videu, s některýma z vás i na Instagramu, budu se těšit. Napište mi, jaký kousek se vám líbil nejvíc, jestli taky tyhle ty slevový šílený dny u Zary máte a využíváte. A klidně mi napište třeba, co se vám nelíbilo. Já teprve uvidím, co se mi bude nebo nebude líbit. Já si teda myslím, že ty kraťasy asi nebyly nic moc, že? No, ale to se uvidí a my se uvidíme teda příště. A zatím se mějte krásně, děkuji za zhlédnutí a ahoj! Slept through the day, feeling uneasy, I push it away, push it away. Last night was fun, don't feel like today, feel like today. Let's do it again, let's go on a date. Cause tonight I'm gonna take you out and